Já jsem Vrata Kobásek, vítejte na kanálu Inkorekt.cz a vedle mě sedí v jeho kanceláři pan Václav Klaus Mladší. Dobrý den. Dobrý večer všem. Pane Klausi, ve volném čase jste cyklista, tak se musím zeptat na úvod. Už jste někdy dostal ostřikovačem? Jo, dostal. Já teda za mladá jsem jezdil na lyžích závodně a to je takový sport, který se nedá dělat do nějakého vyššího věku, jako nebo je to rychlý, že? Je to minuta, je to, jak kdybyste les někam do klece, musíte být hrozně připravený, jinak si utrhnete nějaký koleno nebo něco, když to ta cyklistika je takový jako dědečkovský sport, víc kolektivní, máme fartu veteránů vlastně, s kterýma objíždíme ještě ty závody pořád nějaký, já jsem teda už rok žádný nejel, jako nějaký... A za co jste dostal ostřikovač? Bylo to jen tak, nebo jste to způsobili? No, tak já musím říct, že já žádný konflikty jako řidič auta ani jako nemám s cyklistama, zase naopak jako cyklista se mi takřka nikdy nic jako nestalo, jo. Občas samozřejmě někdo jede, že to auto tolik neovládá, neodhadne to, taky když jedete jako ve skupince docela rychle, že jo, někde ke 40, tak ty auta to neodhadnou, jo, mají odhad na to, že lidi ťafou tou 20, takže někdy fakt jako tam toho místa je míň, ale říkám, většina lidí je totálně tolerantních a problém se nemělo, no, občas někdo jede rozuřený, že nevím, na nějaký silnici třetí třídy nemohl projet rychle a třeba na vás stříkne nějakou tu vodu, no ale... Nic velkýho, takým. Říkám, já znám spoustu automobilistů, který hrozně nadávají na cyklisty a pak zase v těch skupinkách cyklistických je taky vždycky nějaký týfek, který každý švih má historku, jak ho někdo s autem něco, mně se nikdy nic takového nestalo, musím teda říct, jo. No, jako to ne, že na světě nejsou jako blbci, to jsou, ale jako většina lidí je hodnej. To bych mohl vyprávět, protože vlastně já jsem motorista, do práce chodím jako řidič nákladňáku a ještě rád jezdím na kole, takže tam prosazuju všechny tři role. Jako cyklista vlastně prosazujete, aby si mohli cyklisti dát na výletě i pivko. Dále například to, aby auta musela předjíždět cyklisty s nějakým minimálním rozestupem, to jste říkal v poslanecký sněmovně někdy v loni. Kromě silnic první třídy, jo. Kromě silnic první třídy. Jako já si nemyslím, že cyklisti mají jezdit po magistrále tady v Praze a někde prostě, kde ten provoz je mega hustej. To samý jako mladý jsem samozřejmě jezdil na chalupu za rodičema normálně po té Benešovský a Budějovický výfarovce. To už teďka nejde, že jo, ten provoz je tam takovej, že prostě tam víceméně ty cyklisti jako nepatřej nebo musí rychle ujet 3-4 kilometry a zatočit, jo. Ale na těch silnicích druhý, třetí třídy zase ta ohleduplnost těm cyklistům měla být značná. A co říkáte na ty cyklopruhy vlastně třeba na tom Hlávkově mostě, že tam se to asi dá nehodí tím pádem podle vás? Se, já v Praze jezdím jako na bajku teda a ta situace se strašlivě zlepšila, protože dřív opravdu se nedal dojet nikam, teďka podle toho Botiče a Rokitky a podle Vltavy a všude možně. Ty cesty jsou dobře značený, jsou logický, existují skvělý mafy, takže já třeba, když tady jedu do sněmovny, tak víceméně nefotkám auto, jo, přejedu Baranďák, vyskočím Frkovským údolím a tadyhle prostě přes Petřín si jdu dolů posledních tady. A přes Hlávkův most byste třeba nejel? No zase si myslím, že prostě jsou místa, kam patří auta, jo, zase není jako jo. Moje právo, abych já se tam teda někde štrádoval ještě do kofečka 10 a brzdil jsem tam jako 6000 taťků, který jedou do práce, zase je to takové, je to taky o toleranci, jo, prostě je jasný, že když je nějaká, já nevím, vyhlášená cyklistická trasa, silnice třetí třídy, fotel vody, no tak tam hold jako jedete autem a musíte být tolerantní, že se tam jezdí rodinky na vejlet, že jo, i s dětma, no ale zase, když je silnice první třídy nebo nějaký hlavní tah, hlavní okruh ve městě, tak to si myslím, že zase ty cyklisti tam jakoby se mají snažit nebejt. A nebo tam teda jako prosvištět 40, aby přejíčil. No, než jste založil Trikoloru, tak jsem měl rozhovor na České televizi. Jste jich měl víc, ale tam byl jeden kolem 20 na 45, kde jste prohlásil, že u zahájení činnosti budou přítomny mažoretky. Ano, a pak tam fakt byly. A mě zajímalo, zda to bylo dopředu vymyšlené, nebo jste to prostě jenom hodil jako z fleku a pak si řekl, že to je dobrý for, že to děláte. No tak z fleku jsem to samozřejmě hodil, to jsem někde stál feci pod sněžkou, že fršelo tam ze střechy a mě kafalo, televize natáčela, oni se vtali ten den večer, že jo, co bude, tak jsem řekl, že až to oznámím, tam budou mažoretky, no a pak když šlo jako slušný držet slovo, tak když jsem třeba řekl, že nikdy nezvednu ruku pro zvýšení daní, no tak to dělám, že jo, no a to samý jsem řekl, že budou mažoretky, no tak by bylo blbý, aby tam pak jako nebyli, no. Takže to prostě muselo být. No tak slovo je docela důležitá věc, tak když ho člověk dá, tak ho má držet, jako když to samozřejmě stojí nějaký,
nějaký, jo, organizační úskalí. Od založení Trikolory jsem já od ní jako četl hodně, ale problém možná je mimo jakoby moji sociální bublinu, jo. Protože tam mi přijde, že oni mnohem méně lidí ví, i přesto, že třeba ta cílovka tam je, jako jo, ale neví o Trikoloře. Tak co se dá dělat víc, než třeba setkávací kampaň? No tak je to těžký, protože samozřejmě, jak jsme přelezli těch 5% někdy loni v listopadu v těch preferencích, poprvé teda a naposled zatím, od té doby jsme tak mezi 2 až 4% u těch velkých agentur v těch volbách, teď jsme měli 3,4, když to nějak přepočte i s Prahou. No tak se toho docela lekli jako řada sil i mediálních, že jo, mě vyhodili z těch novinek tu ránu, kde jsem mohl komunikovat s 300 tisíci lidma každý pondělí. A skutečně máme problém, že ve spoustě těch vesnic nebo menších míst lidi o nás nic neslyšeli, nic o nás nevědí, maximálně z televize řeknou, že jsme rasisti a extremisti nebo nějaký takovýhle naprostou hovadinu a s tím se samozřejmě bojuje těžko, no, ale není jiná jako cesta než práce, čili každý den něco v tom parlamentu hájit, šířit to po těch sítích, snažit se vybudovat, ať jsme ve víc místech, ať tam nějak si nás lidi spojujou s někým slušným v tom místě bydliště, jiná cesta jako lehce to není, no, samozřejmě. Na vás nikdo nečeká, aby vám jako... Hodně lidí mluví o Trikoloře a to mě vždycky strašně pobaví, jo. Jako o SPD pro maturanty. A proč si myslíte, že to takhle někdo šíří? Protože já vím, že ty programy máte docela odlišný. Tak v ekonomické oblasti totálně, že SPD je vlastně taková komunisticko-socialistická farta z hlediska ekonomického. V řadě těch věcí, zase těch národních, se třeba shodneme spolu, no. Víte co, no, samozřejmě asi nejsnažší cesta je se vás snažit jako zašlafat, no, takže oni se jako s nás snaží označit, že jsme jako, nevím, extremisti, rasisti, nějaký takový jako nesmysly, který nemají jako s realitou cokoliv společného z mýho života, z toho, jak jsem vychoval děti, jak jsem učil děti ve škole, no, takhle se vás snaží jako zaškatulkovat, aby vás tý jako slušný společnosti odstrašili, aby se bála ta paní učitelka se k tomu přihlásit a tak dále. Což je taktika evidentně jako některých médií, dá se říct. No, například rozhovor pro CNN Prima News, to jste taky někde byl v exteriéru. A tam po vás například chtěli, abyste vysvětlil vazby některých kandidátů Trikolory na hnutí slušní lidé. Ptají se vás na tohleto třeba i v té osobní kampani, že za váma třeba přijde nějaký volič? Já bych vás volil, ale oni jsou v těch slušných lidech, říkají, že to jsou zlí lidé. Tak co na to říct? Helejte se, lidi takhle většinou na těch náměstích a tak jsou hodní, i třeba když vás nevolí, tak málo kde je takový nějaký agresivní blbec, že jako vám tam musí začít něco jako zlýho říkat. Ale říkali mi to jako lidi z naší strany, že často třeba nějaký důchodce řekl, no já, mě je to sympatický, ale teď říkali v televizi, že jsou extremisti, jo, na to se řekla paní Pekarová nebo někdo, ale víte co, lidi to tak jako berou, určitě nás to hodně poškozuje, no. Ještě jednou k tomu rozhovoru, tak ta moderátorka to brala, když to řeknu hodně mírně řečeno, docela kriticky vůči Trikoloře. Takže se zeptám na váš osobní názor, ne na názor politika, to vám asi nemůže příslušit, abyste z té pozice kritizoval média, ale myslíte si, že se přístup zpravodajství FTV Prima takhle změnil po příchodu CNN? To bych neřekl, já si myslím, že to je v svých voličských zdrojích, jo. Ty novináři České republice nejsou, a když zakládáte televizi, tak se vám tam přešoufnou někde z veřejnoprávního rozhlasu, nebo nevím, odkud odbakali, nebo odkud tyhle ty konglomeráty těch novinářů. To jako je jedna věc, no, všímejme si, že oni jsou k něčemu strašně jakoby tolerantní, jo, tady prostě, když se vemete v Americe, že jo, tam má teďka obrovský skandál Joe Biden, jeho synáček tam inkasoval nějaký neskutečný peníze z Ukrajiny, z nějakých podivných těch, ten starý Biden tam jako měnil prokurátora, že tlačil na ukrajinskou vládu a někoho jako změnil, který vyšetřoval toho nějakého plynaře nebo někoho. Vydíral půjčkou miliardu dolarů pro Ukrajinu. No jasně, ale jakoby skandál všech skandálů, není to jakoby vyvrácený, jo, já samozřejmě o tom žádný podrobnosti nevím, četl jsem to v novinách, no ale ty jako
prodemokratický média, už to rovnou označují, že to je nějaká jako, že to není pravda, že to je ruská propaganda, no. Ale představte si, že by se to stalo Trumpovi, nebo mně, nebo já nevím, no tak to bude svatá pravda, ne? To budou tady přijímat zákon, aby mě zbavili mandátu. To se nám zprávě rozebírali ten dar od toho pána, co měl tu exekuci 200 tisíc nebo kolik, a byla to vlastně hlavní zpráva dnes skoro. Že to je no, to, na co narážíte. Jsou to velký média, no a jako samozřejmě, že jo, těžko se tomu brání, pokud nemáte vlastní médium podobně velký, ale no tak víte, upřímně máme asi, já nevím, kolik tisíce dárců, že jo, my jsme žádný velký peníze nedostali, máme to po tisícovce, po 10 tisíc a takové částky, no a tady teďka už je teda večer, ale jinak tady pracuje 5 lidí, no a jako já nemáme detektivní agenturu, aby jsme u všech těch 10 000 lidí, jo, tak když vy nám pošlete dar, tak aby jsme vás začali zkoumat, jako jestli nemáte dluh a jestli váš vrácha nepodniká, jestli náhodou nedělá tamhle to, jestli váš strejda tohle, jo, to, jako kdo chce vsavít hůl si najde, jo, to je vlastně vypadá to tak. Jo, když jako dokážete, na všem dokážete něco najít, jo? Ten zná toho, seděl s ním, byl to jeho spolužák, kamarád z mládí a teď tamhle a ten chodí na pivo s tímhletím a už jako z toho budujou buchví co, no. Takže takový je trošku jako ten svět, ale není jako stejný v určitý nový levici, že jo, tam je to jako caj, když jste zavadá Antifa nebo na to něco, jsem právě narážel. No. A mlátíte lidi, no tak to jste byl takový jako mladý, trošku bouřliváček, že jo, to je v pohodě, jo, to jako vás nechaj, ale když jako náhodou jste za mladá jednou chodil do hospody, kam chodila nějaká ještě partička, trošku jako ne úplně hodných lidí, no tak to do smrti jako nemůžete nikdy nic, protože nálepka už to vydrží. Tak. Poslední dobou píšete statusy i komentáře na téma epidemie. Stojí člověku vlastně za to vůbec komentovat tuhletu věc, když vlastně vždycky, aspoň z mý zkušenosti, to rozprudí debatu, která téměř po každý sklesne někam pod úroveň slušného argumentování. Stojí vám to vůbec za to? No tak na těch sociálních sítích to okamžitě vždycky sklouzne pod úroveň jakéhokoliv argumentování, proto já teda nevím, jestli to je chyba nebo ne, já tam ty komentáře moc nečtu a skoro nikdy je nekomentuju, čili to člověk by nedělal nic jiného, jo. Jsou to čas takový souboje těch trolích farem, jo, že tam jako lidi schválně jsou nějak organizovaní a běhají někomu do diskuzí. Takže určitě stojí za to sdělovat svoje názory, no, samozřejmě si uvědomuji to riziko, že ten Zuckerberg nám to vyfne, že jo, v nějakém okamžiku. Že ta kulturní válka jako pokračuje a moc těch vítězství tam není v poslední době, ale jakoby, kdyby to fungovalo normálně, tak je to ještě pořád velice dobrá platforma pro svobodné šíření informací. No. Tak dělám si to sám, píšu tam, co chci a je to docela velká stránka. Že? To má docela slušný dosah. No. Na XTV Vich pořadu Horká linka jste si tehdy rýpl do ministra zdravotnictví tehdejšího Vojtěcha, ještě když byl. Tam se jednalo o jeho nápadu na znovu zavedení roušek. A když byste vlastně věděl to, kam se teď v říjnu dostaneme, zůstal byste u té kritiky. Samozřejmě. Hlejte se, já jsem bytostně přesvědčený, že jako šíření toho viru a nějaký vládní opatření spolu takřka nesouvisí. Protože když se podíváme, tak v dubnu začal ten virus celosvětově mizet. Mizel u nás, kde jsme byli zavlaní v igelitech a pomalu se nestýkal bratr se sestrou, aby nevím, jo. Mizel v zemích, kde na to úplně kašlali, mizel v zemích bohatých, mizel v zemích chudých, jo, prostě celosvětově. Indii a Brazílii a kde všude. No, od druhé půlky srpna to zase začalo nastupovat. No a vláda začala přijímat nějaké opatření, chvíli to vypadalo, že se to jako rovná, no a po těch krajských volbách to najednou skočilo, přišla nějaká třetí vlna. Já jsem prostě bytostně přesvědčený, že to s nějakýma velkýma opatřeníma žádnou grandiozní souvislost nemá. Taky... Myslíte, že to nepomůže? Ty konty současné opatření. Ale no tak když jako to tak celý zavřem, že ani jako my takhle dva spolu nebudeme moc se bavit, no tak se samozřejmě, když tam budete sám v lese někde, tak tam asi nechytnete covid, jo, ale jinak se to prostě šíří jako jiný virový nemoci. Je potřeba, jako já to vůbec nepodceňuju, jo, znám spoustu lidí, kteří mají třeba nějaký těžší průběh a tak dále, pro ty starší lidi je to nebezpečná nemoc.
To určitě jo, no ale stát se má starat o to, aby za prvé měl nějaký funkční trasování, tu takzvanou chytrou karanténu, aby dokázal nějaký ty ohniska jakoby efektivně rychle likvidovat, a to se vybodli. No a druhý, má mít dostatek pracovníků v nemocnicích, dostatek lůžek, kyslíkových masek a těchto věcí, aby se to prostě zvládlo, než je ta vlna přežené. To se začali nakupovat až v říjnu. Nic jiného se podle mého upřímného přesvědčení moc dělat nedá, to, že ještě jako mezi tím pošleme spousty skupin lidí ožebrácký holi, že jim zlikvidujeme provozovny, pochybuji, že to ten virus nějak jako tomu viru je to jedno, no, tak on pomine, ale tak zase přijde v březnu, že jo, no, tak ještě to zase celý znova zavřeme, nebo víte co, jo, tak je to virový onemocnění, ty chřipky se vracejí v různých vlnách, čili tohle z toho přijde, no. Druhý, co vám všichni řeknou, je, že největší ohrožení pacientů bylo zavření škol, jo, protože jenom v Brně jsem četl, stovky sester nepřišly do práce, že jo, přehlídali děti v tu ránu doma. Asi i lékařek, předpokládám, no, takže to je samozřejmě najednou, si představte, ředitel nemocnice, když jste, tak je to k zvláznění, jo. Já si pamatuju jako ředitel školy, když byly nějaký tyhle ty stavy a teďka najednou by to zašlo, že tenhle učitel nebyl, tamhle ten nebyl, ale kdyby jich nepřišla desetina, no tak ta škola má obrovskou problém fungovat, no, a ta nemocnice jakoby v úzovkách fungovat musí. Druhá věc, co v tom je nefunkčnost státu, protože zase aspoň jak čtu ty rozhovory s těma ředitelama nemocnic, polovinu těch pacientů tvoří jako starší lidi, kterým jako nic není zdravotního hroznýho, jo? Ale rodina je nechce a ten jejich domov důchodců je taky nechce, protože jsou ještě pozitivní a jakoby, když to tak řeknu, zabírají to místo jako to specializované v těch nemocnicích, protože se neví kam s nimi, jo? To je další faktor, který v tom hraje velkou roli. A třetí, to mi říkal jeden známý, co jezdí se záchrankou, že je spousta případů, jako říkal ta většina, to nemám jak ověřit, ale že spousta lidí volá si záchranku, přitom jako nemá žádný jakoby hrozný zdravotní stav, ale je vystrašená z médií, že jako nebude místo v nemocnicích, o tom jsem čekl, no. Tak radši jako už jede, aby tam někde se o něj postarali, no, což jako je další, ta společnost se musí nějakým způsobem aktivně bránit, lidi musí pracovat, vyrábět ty masky kyslíkový, ne? Paní učitelka se stará o ty děti, ty sestřičky ve škole a ve školce, aby mohla být v práci a jako aktivně tomu čelit, jo? Takový to, že všichni jako utečeme doma, se budeme koukat na televizi a počítat, kolik bylo nakažených nebo zemřelých, to jako není cesta k životu, jestli mi rozumíte. Jasně. Co říkáte na tu demonstraci proti opatření, která proběhla v neděli 18. Tak znám řadu lidí, co tam byli, hodně svobodomyslných, lidí jako naštvaných tím, jak to ničí ty opatření, jejich životy a tak dále, no a bez pochyby se tam dali dostaveníčko i farta jako lidí, kteří tam přišli porvat, což jako opravdu není nic, co bych nějakým způsobem podporoval nebo hájil, no, takže to bohužel to mělo oba dva tyhle aspekty, já jsem tam nebyl, že nedokážu posoudit, jak početní byly ty dvě skupiny. Asi ta první byla výrazně početnější, ale jako vždycky ta skupinka nějaká agresivní to dokáže zkazit. Znáte Hamáčka osobně, tak zkuste jenom ano nebo ne, myslíte si, že by dokázal, jak se někdy na sociálních sítích píše, zorganizovat policejní spiknutí za účelem pomácení lidí? Víte, nevím, já jako pana Hamáčka neznám osobně, takhle jsem s ním farka tady mluvil na balkoně ve sněmovně, někdy v nějakém rozhovoru se mě ptali, jako kdo lidský nějak jako, nevím, jako že je sympatický, jak to se by jako nechci vás přehánět, ale přijde mi takový docela normální chlap, jako takhle se s ním bavíte, no, tak to je asi celý, co by dokázal zorganizovat, to nevím. Já bych jako poslední, co by bylo, abych něco říkal proti policii, jo. Já znám spoustu lidí, co jsou u policie, většinou jsou to vlastenci a slušní kluci, takže asi tak. Vy jste se rozhodl, že zkusíte kandidovat do minulých parlamentních voleb za ODS, tak předpokládám, že přišel pan Klaus starší, tatínek, a byl nějaký rady politický? To ani nevím. Nebo řekl jenom, udělej to, jak chceš. Ale to zase jakoby, jo, tak já jsem se nějak rozhodl a byl mi pomalu 50, jo, tak zase už jsem byl mezi tím, jako jsem měl dvě rodiny, že jak mě všichni kritizujou, takže já jako nežiju s rodičem a s maminkou a s tátou. Já to se nemyslel, myslel jako politicky. Teď jsem byl,
No, tak jakoby, skutečně to není tak, jakože, že bych se nějak rozhodoval a přitom se s tím radil, no, tak to tak nějak vyplynulo. Asi fakt tomu někdy něco řekl, ale ex post, tak někdy po dvou měsících ani nic dramatického to nebylo, takže to by skutečně nějako, na tom není nic jako bulvárně super zajímavý. No. Co říkáte na to, že jako poslední kapka k vyhazu vaší osoby z ODS posloužilo srovnání Evropské unie k židovskému výboru, zatímco jiný člen, například Pavel... No. To nebylo Evropské unie židovského výboru, to bylo Českého parlamentu, jo? Ano, vlastně, pardon, Českého parlamentu, který rozhoduje o implementacích Evropské unie k židovskému výboru. Zatímco Pavel Novotný, který například prohlásil, že by Volnýho postavil ke zdi, anebo si, že si přeje smrt Babiše a Zemana, je stále členem. Jako, jak vám to přijde? Jako dvojí metr, nebo on jako nějak důležitější, nebo... Čím to může být? Tak Zafra je určitě mnohem důležitější, protože je to taková ta spojka k té extrémní liberální levici, což ODSka se touhle cestou vydala, takže je určitě úplně důležitější. Za druhý to nechci moc komentovat, už je to jako jiný gang, jo, takže to viděli dělat a neměli. No a za třetí, jakoby to přirovnání bylo trošku jako drsný, ale já jsem asi šestkrát vystupoval k tomu, že odmítám bez rozpravy přijímat evropské směrnice, které nejsou zájmu občanů České republiky, který třeba ani není většinová podpora, kdyby se hlasovalo jako... Jako opravdu... No, tak kdyby to přines Firát, nebo Komouš, nebo něco, tak to prostě neprojde. A tady, že přijde ministr a řekne, to je evropská směrnice o zbraních nebo o tomhle, a všichni tam takhle automaticky zdvíhají ruku, to je šílený. Tak vůči tomu jsem vystoupil asi sedmkrát, nic, tak jako bylo nás proti 12. To, že tam ještě ty český poslanci jako si to musí přeložit do češtiny, aby to jako bylo v souladu s tím evropským zákonem, a často tam vymýšlí nějaký komický jako změkčení, jo, jako že třeba je evropská směrnice, že vám useknou nohu, ale že teda aspoň jenom teda tady, jo, nebo nějaký takovýhle jako šílenosti. No, tak to samý vlastně bylo, že byl zákon o GDPR, to nikdo nechtěl, že jo, naprostá byrokracie, nesmyslnost, buzerace škol, nemocnic, starostů, každýho. No a tam zase něco koumali, jak to teda nějak implementovat a tak dále, no. Tak v tu chvíli jsem řekl, hele, jste jak židovský výbor, jo, tady prostě schválit to musíme, a teď se jenom jako dohadujem, jak to udělat, jo, jako kdy to schválit a v jaký přesně podobě, no tak to jsme úplně, když ten židovský výbor musí vypravit ten transport, no, tak se jenom rozhoduje, že ženy nepošle a až příštím vlakem, prostě šílený, jo. Chtěl jsem ti vyjářit tu bezmoc. Bylo to asi trošku dryáčnický, ale za tou jako za tou analogii, diskuzi to rozpoutalo, tak za tou analogii tý bezmoci si prostě stojím, no, tak je to prostě bytostně jakoby, říkajme, že tam mluvit zfrostě, no, prostě je to šilně štve, když tam jako sedíte, jo, o každý kravině se tam jako ten parlament hádá, já nevím, kde je otevřená nákupní doba, takovýhle jako věci, které já na to nějaký názor mám, ale prostě OK, jo, no, ale fakt jsou věci, které se nás bytostně dotýkají, evropský zatýkáč a tohle z toho a tamhle z toho, no a prostě přijde ministr a řekne, no, implementujte to ještě na týhle schůzi, protože uplyne implementační lhůta, 180 poslanců tam proto hlasuje, nebo 160 jako bez rozpravy, jak za bolševika, tak to je prostě šílený, že jo, to si tam říkáte, proč tam sedím, že jo, v té sněmovně, nebo to ty lidi ani nevědí, jo. Ty kandidáti nechodí po těch náměstích a neříkají, ahoj lidi, já budu, a těle těch zákonů evropských je 59%, tuším, jo? Skoro 3/5. Jo? Čili jenom ze 2/5 jsou to český zákony, že už se vláda nebo nějaký poslanec navrhne, a ze 3/5 jsou to evropské směrnice. No? A tak proto to srovnání teda. No jasný, no a ty lidi, když kandidujou, tak nechodí po tom náměstí a čau lidi, já budu ze 3/5 hlasovací automat, jo? A ze 2/5 teda budu lidovec nebo komouš nebo nevím. Jo? To jim samozřejmě neříkají, jako lidi to ani nevědí, a je to prostě strašné. Další člen ODS Martin Lang, to tako nebudu chtít, aby se komentoval přímo ODS, ale on chtěl, aby někdo podříznul prezidenta Zemana. Jo. Bude z toho maximálně přestupek. Vím, že nemůžete asi ani komentovat rozhodnutí soudu, že od poslance to je jako komentovat nevím, výkon rozhodčího poutkání, ale přesto se zkusím zeptat, zda vy byste si přál, aby z takových věcí byl skutečně nějaký průšvih, nebo zda je to ještě v rámci svobody slova v pořádku, přestože to je jako extrém? No, tak já hájím svobodu slova takřka za všech okolností, ale samozřejmě vyvízet k fyzickému násilí a tak dále jsou prostě věci, které jsou za hranou z nějakou částí trestního zákoníku. No. Tak bych si jenom přál, aby v té republice to bylo spravedlněji. Teďka stíhají nějakého důchodce, že schvaloval nějaký útoky na vojáky, že hrozí mu 15 let, no a tak...
OK, tak je asi jsou nějaká sazba trestní, ale fakt zase, když někdo někoho vybízí k podříznutí, tak mi to přijde jako adekvátní, jo? Takže bych nerad se dožil toho, že podle té jako politického zadání jednou je za to 15 let a jednou je za to přestupkové řízení a 130 korun pokuty. Jo? Že takže jako... hlavně, aby to bylo už jenom to sjednocení je důležitý. Teda. No tak byl bych, jako snad asi každý by byl velice rád, aby prostě právo platilo pro všechny v republice. Jo? Pro bílý, pro černý, pro žlutý, pro zelený, prostě pro všechny lidi a pro všechny stejně. Jo? To znamená, když něco ukradnete, tak je za to nějaký trest a kdokoliv to udělá, tak taky. Když někdo vyvízí k násilí proti skupině obyvatel nebo nevím čemu, což je za hranou toho, tak zase ať ten stát k němu přistupuje jaksi ke všem stejně, ne? To asi si snad přejeme všichni, já to doufám teda. Svoboda slova, to je to, na co narážím, proto jsem se na to ptal. YouTube podle vlastních slov zablokoval na 200 000 videí o koroně s tím, že v nich byla uvedena jiná fakta, než bylo současné tvrzení Světové zdravotnické organizace, což ale vlastně je trošičku nesmysl, protože to neustále mění stanoviska. Čím by se měl YouTube, ale i další sociální sítě zabývat, co se týče mazání videí a příspěvků? Podle čeho by se měl řídit? Tak my na to máme zákon nebo návrh zákona v poslanecké sněmovně, protože svoboda slova je strašně důležitá věc, bez který jako ten život velice rychle, ta jeho kvalita může klesnout k nule nebo k totalitě. A taková ta představa jako cenzury, ať už za Rakouska-Uherska, nebo za protektorátu, nebo za komunismu, je přece hrozná, jo. No a teďka je o to modernější, že to už to není, že vám tam nějaký cenzor začernil část toho textu, jak za Rakouska-Uherska, nebo že by zakázal vydat tu a oni vás prostě smažou v tom virtuálním prostoru. No ale jako 1001 věcí na světě nebo drtivá většina nemá pravdivostní hodnotu takovou nebo takovou, jo? Jako matematika má pravdivostní hodnotu 0, 1, jo? Prostě ten výsledek už tak je nebo tak není, jo? Ale spousty věcí, když budeme dneska mluvit o ošetřovným, no tak část té sněmovny byla fro, aby to bylo ještě vyšší a lidi byli doma, nevím co. Já jsem byl proti, že mají lidi být v práci a nemají hlídat 13-letý dítě doma maminky a nepracovat kvůli tomu a brát od toho takřka 100% jako mzdy. No dobrý, ale tak je to pravda, není to pravda. Já mám ten názor, že spíš jako hájím ten ekonomický život a ten hospodářský živel a to, aby lidi teda byli v práci, vytvářeli hodnoty a že 13-letý kluk se může hlídat doma sám. Sám jsem to taky tak jako zažíval. No ale někdo je sociálně demokratického založení, no tak je to další dávka, kterou má být podle něj vysoká, blablabla, jo, konstruuje. No a přece nikdo nemůže rozhodnout, jako, kde ta pravda je, jo, to prostě každý vidí nějak, no, někomu se líbí ženský, nevím, jakých rozměrů, někomu zase ne, no a jako je to pravda, není to pravda, co, jo, to se nedá posoudit, jo. Tak to je možná hloupý příklad, ale zkrátka chci tím říct, že u spousty věcí a drtí většiny jako nemůžete hodnotit tu pravdivost, jo. Asi když se bavil o tom Starmáku, tak tam možná, když někdo stál vzadu v té skupince nebo v té převážné většině těch slušných lidí, tak z toho může mít dojem, že tam byli všichni slušní a já nevím, zbytečně tam policie dělala manévry a nevím co, jo. A je to ta jeho zkušenost, kterou jako on má, no a zase asi, když jste tam stál jako ten policista a nějaký ty rváči vás tam kopali nebo něco, no tak samozřejmě to vidí zcela jednoznačně, že tam docházelo k násilí a že si zaslouží flaster ty násilníci a jako... No a co mazat teda? No, mazat se mají jedině věci, které jednoznačně jsou za hranou zákona, čili vyvízení k násilí vůči skupinám obyvatel, blablabla, jako ke genocidě a takovýhle věcem, ale jinak prostě nemazat s prominutím jakoby nic. No. V jaký fázi je ta vaše novela zákona ohledně zákazu cenzury na sociálních sítích? Tak je hotová, my část jako té cenzury považujeme za trestný čin, část za přestupek s nějakou pokutou, ale chceme právě zabránit tomu, aby nějaký skupinky aktivistů prostě takhle řádili a cenzurovali velkou část toho světa. Zvláště, když jsou lidi zavřený, nemůžou se sejít, no tak fakt, když vám vypnou tyhle ty velké části těch sociálních sítích, no tak...
Útrum. Útrum, no, tak fakt můžete v lese, že jako... Tady to někde čeká prostě, až se to bude moc vytáhnout třeba no, po krizi, nebo... Ne, ten zákon, my jsme ho tam předložili, ale ono to je tak, že když je to vláda a chce něco prosadit, no tak navrhne ten bod předřadit takzvaně, jo, čili se o něm v úterý začne jednat. Projde prvním čtením, druhým, třetím a je to schválený. No, ale když je to na jakoby... Opoziční návrh, který oni moc nechtějí, což je tenhle případ, ale zároveň vidějí, jako, že to je trošku pravda, že by to bylo politicky jako blbý to odevřít a zavrhnout, že se bojí tomu, jako, že jsou pro cenzuru, jestli mi rozumíte, no tak oni tam jako nechají vyhnout, jo? To znamená, oni to zařadí, má to číslo 430 jasně. A bude to tam takhle ležet až do konce volebního období, jo? Protože mezi tím jsou vždycky nějaký ty předřazený zákony, anebo se hádají o covidu a jakoby, takhle tam jako leží nejenom ten náš zákon, ale 400 dalších zákonů, že? Začal se na ten zákon ptát víc lidí po té, co jsme svědky toho, vlastně jak Twitter vyloženě blokuje účty za sdílení toho New York Postu o tom Hunterovi Bidenovi. Ptají se na to víc ty lidi poslední dobou, aspoň? Myslím, že ne, že za začátku to vzbudilo velkou emoci, že ono to připodepsalo se mnou asi, teďka nevím, 34 poslanců, asi z 8 nebo 7 parlamentních stran, takže díky tomu to vzbudilo jako velkou odezvu, že jo, většinou to je tak, že něco nese jedna strana, nebo je to iniciativa toho poslance, ale tohle to jako fakt mělo docela velkou jako odezvu těch ostatních poslanců. Tak jim to vzbudilo jako velkou pozornost a samozřejmě ty lidi, co nás nemají rádi nebo mě, tak na to jako začali buvonovat, jaká to je jako blbost a co by to mohlo všechno ještě způsobit a takový ty jako chytráci, což je klasika, že jo. No. Jasně. Ta novela podle samozřejmě některých argumentů zasahuje, že jo, do činnosti soukromí firmy. Jak vysvětlit pravičákovi, že bránit sociálním sítím v libovolném mazání není levičáctví? No tak to je samozřejmě silný argument té protistrany, no na druhou stranu říkám, že ten stát reguluje v té společnosti spoustu věcí, jo. Když máte soukromý hotel, tak si taky nemůžete rozhodnout, že tam neubytujete černocha, protože si to takové majitelé přejou, jo, prostě musíte tu ubytovací službu poskytovat, pokud ten člověk plní nějaký základní jako právní předpoklady, já nevím, že má cestovní pás nebo nějaký doklad totožnosti, já nevím co, solventnost nějakou, ale pak se nemůžete rozhodovat, že neubytováváte zrzaví nebo já nevím, ženy nebo něco, jo. A jsou takovýhle případy, jo, když nějaký hotelier rozhodl, že v restauraci nechce mít děti, že tam chodili jako lidi na pracovní obědy a chtěli mít klid, no tak dostali flaster, že jo, přišla Česká obchodní inspekce a zatnula jim to, jo. Takže byste to bral v rámci tohohle toho? No a to si myslím, že takhle to prostě, jako je to vyšší zájem společnosti, oni nabízejí tuhle tu platformu a buď ji můžou nenabízet, teda že jako OK, Česká republika pro ně není a jdou pryč, ale když ji nabízejí, tak musí ctít jako naše pravidla, který v České republice z něj svobodná výměna informací. Jasně. Když jsou někde v Číně a dojím na ruku, že tam nesmí sdílet polovinu věcí nebo v nějakých těchto totalitních zemích, no tak oni to kvůli penězům udělají, jo, tak zase by mohli klidně jako akceptovat naše pravidla naše, které jsou opačné, jo. Znáte petici Stop cenzuře? Jo, znám. To dělal pan Vávra, ne? Vávra, Kechlibár a ještě jeden pán. To si nepamatuju jméno, omlouvám se třetímu autorovi. Podpořil jste ji nějak už? Myslím, že jsem to, nevím, jestli jsem to podepsal nebo nepodepsal, každopádně to jako podporuju. A byl byste radši, kdyby třeba se vytvořila papírová verze? Helejte, ty věci na světě nejsou tak, jako že někdo něco udělá, teď jako celý svět spadne na zadek, že on je to takový kamín ke kamínku, jo? To je i to národní obrození, to je i ta revoluce sametová v roce 89, to taky nespadlo z nebe, jo? Spousta lidí organizovala... Takže kamínek do mozaiky to berete? No jasně, tak spousta lidí, že jo, dělala někde na kulturní středisku a dělala tam koncerty metalových kafel nebo takovejhle, jo, a najednou tam vlku svobody a tyhle druhý, na to jsem teda nechodil, zase dělali portu, že jo, nebo nějaký tyhle ty kotlíkářský písničky a tamhle zase dělali tohle a tady jeden z toho divadlo už se trošku snažilo o nějaký jiný pohled a takhle jako, jo, v řadě škol se to tak trošku jako hejbalo a takhle ta společnost se jako najednou vydá na pochod, jo, čili to není určitě tohle jako dobrá věc, nemyslím si, že kvůli tomu se Merklová chytne za nos a tyhle ty autoři ty celosvětové cenzury určitě ne, ale je to určitě dobrá věc.
Jak dopadl případ článku služebníci Putinovi, jestli si pamatujete, posluchačům připomenu, no. Server Forum 24 a časopis Forum zveřejnili karikaturu vás, vašeho otce, byl tam i Tomio Okamura a dalších. Podle tohoto podiodika chcete sloužit Rusku tím, že údajně chcete vyvést České republiky z EU. Točil jste dokonce nějaký video o tom, že to možná někomu předáte. Tak dostalo se to do nějaký fáze, nebo se to jenom tak jako přešel? Dal jsem to v právní kanceláři, ty napsali nějaký dopis a takhle nějakým způsobem, no každopádně od té doby o mě až takhle jako si dávají trošku větší pozor, ale... Víte co, soudit se, to je hrozně těžký s těma lumpama, jo, protože se to táhne, za 3 roky vás sice odsoudí, že máte pravdu, ale už to nikdo nepamatuje, že tak se to ještě jednou na vás tu švínu nakydají, že jste proti postiženým dětem, nebo zrovna já s tím obličejem, to, no, jo, což ona říkal Tabery, že jo, takže ukázali jako je bullshit, no ale jako voda se zavřela, oni ten čaj napíšou ještě jednou, jakože to teda nemysleli úplně takhle, ale vlastně jako, že jo, no a tak se můžete soudit do nekonečna, že jo. Proč si myslíte, že se z vás snaží v podstatě dělat Rusáka? Tak jako, když se snaží dělat jako dílem fašistů, dílem, jo, to se mi tak jako stále jsem francouzský a zále, jo, že tam vůbec nechávám to už jít dohromady, jo, jako, no. Máte jako, nějak... Možná, jako, že jo, jediná snad je to, že já skutečně nefačím k těm lidem, kteří tady jako fačí k té válečínské straně českého parlamentu, že už jako by rádi řešili tady nějakou krizi západní společnosti nějakým útokem na východ, jo, v nejlepších tady tradicích našich německých přátel, no, tak já k těmhle těm jako by nefačím, spíš si myslím, že se máme snažit ty vážně tlumit, snažit se o spolupráci hospodářskou a tak dále a být sami silný a fakt se nemusíme tak jako šílet z nějakých vlivů, jo. Pořád si myslím, že ty české volby se rozhodují v České republice, jo, kdyby určitě, že Trikolora měla jen 3,4%, ne 5,4%, tak to určitě není kvůli tomu, že Putin, nebo že Číňan, nebo že já nevím kdo, jo, to prostě bylo, že holt jsme v těch krajích ještě byli málo aktivní a málo dlouho a další nějaký příčiny, ale zkrátka ty věci se rozhodují normální cestou, takže není potřeba tady furt strašit nějakým strašákem, kdo jak rozhoduje volby, jo. Kdyby se usvěli, tak by to jako byl ten důvod, že za to může Putin, že nám to nějak sama ředitelnýma zařídil, ale nenastalo to, tak to Putin asi neovlivnilo. Trikolora oficiálně nechce vystoupit z Evropské unie. Nechce vystoupit České republiky z Evropské unie. No, Trikolora se chce chovat racionálně, jo? Čili aspoň do té doby před covidem na to absolutně nebyla nálada veřejnosti. My jsme vyzvali k vypovězení Lisabonské smlouvy v parlamentu. Nepřidal se k nám Okamura, aby teda ty jeho poslanci ano, tak on proto nehlasoval. Měli jsme asi, já nevím, takových čtvrtinu hlasů nebo něco takového, no to je prostě jako málo, no ty, ta společnost na to zatím jako není. Kdo se ještě přidal? Nebo z jakých stran se lidi přidali? Komunistů, skoro všichni z SPD, kromě teda Okamury, protože ten by asi přišel o svůj biznis, kdyby náhodou to nastalo. No a my z Trikolory a ty nezávislí zbývající, co tam jsou, a snad poslanec Nacher, myslím z ANO, jestli se nefletu, ale když se na to hlasování podívejte, bylo to někdy v dubnu, myslím, nebo nějak takhle, a to nekecám tady, jo, čili Evropská... Záruky, já bych to ani neřekl, ale víte co, je taková doba, že takový ty různý piškuntálkové koukají na videa, teď se jako snaží chytit, když něco řeknete nepřesně, tak se to jako najde, že to nebylo v dubnu, ale v květnu, nebo něco takového, a že to Nacher nebyl, a jako pak to udělají článek, že jo, jako Klaus tady lhal v přímém přenosu s panem Kubáskem a očernil poslance Nachra, tak myslím, že proto teda taky hlasoval. A tak ono zase na druhou stranu třeba ten zákon, když se vrátím k tomu zákonu proti cenzuře na sociálních sítích, tak tam pan Nacher vystupoval jako druhá nejvýraznější postava z těch, co to navrhovali, takže vy jste spolupracovali párkrát a je to v pořádku. Já v těch věcech s Faterkem se určitě neschodnu. Dá se odporovat Evropské unii, aniž by se muselo vystupovat a zároveň, aniž by nám Evropská unie odebrala hlasovací práva, jak nyní třeba hrozí Polsku? No, tak určitě dá, tak příklad Polska, Maďarska to ukazuje, že nemusí se všichni chovat jako takhle fatalizalský, stejně jako Slováci, nebo my, nebo na to ještě ostatní státy, jo, že jak ty Britové, tak ty Poláci, Maďaři ukazují, že samozřejmě stát si na svým vám ochrání část jakoby
vlády nad tou zemí, no a upřímně na tom Polsku je to vidět, jo, to Polsko strašlivým způsobem zbohatlo za posledních oproti nám, jako relativně, jo. Já když jsem před 20 lety vjel do Polska, u nás někde v Krkonoších, no tak to bylo ještě pomalu, když tam skončila druhá světová válka, rozbitý silnice, obchody takový švinavý, lidi tam s flaštičkou vodky. Tak to vlastně vodky, roste před očima. S flaštičkou vodky na zápraží, jo, jako bylo to opravdu jako výlet do jako kulturně jiný oblasti, vyšší vzdělanost v České republice daleko. Teďka najednou feci fosněžkou spousta těch boudařů nebo těch jako co mají to ubytování, no tak nebrala Poláky, jo, chtěla jenom Němce a Čechy, že jako to ne. A teďka to tak vůbec není, jo, teďka polovina těch aut jsou polský auta, jsou stejně to Polsko šlo strašně způsobem nahoru prostým bokem, jako. A je to tím, že jsou patriotičtější, no, že to jako nechají si všechno. Co je podle vás za poslední třeba dva roky to nejhorší, co přišlo z Bruselu? Třeba jednu věc, jestli jde vypíchnout jedna. Nějaká novinka, nějaký opatření, nějaký tvrzení nějakého vysokého představitele? No tak já myslím, že celý ten tlak na tuhle tu jako zelený šílenství a likvidaci klasického průmyslu, ten Green Deal je prostě devastace, která přinese chudobu, jo, to se nám nikdo nezlobí. Možná ty lidi na Sokolovsku už to vidějí, jo, když už jim zavřeli tam tu elektrárnu a ten důl, tady asi v Praze ještě to tolika nevidějí, tady teďka vidějí spíš ten covid, že jim tady zavřel všechny provozovny a celý turistický ruch a čtvrtina příjmu jde do háje. Takže tohle je určitě devastační věc, ty všechny tlaky na ty genderové a jiné věci, to ničí ty školy a na ty inkluze a to je jedna věc s druhou, celá ta snaha o tu politickou dominanci, aby jako nám politicky vládly takový ty komisařský Jourový, nebo jak se jmenujou, ta je přece šílená, jo, to je jako Babiš, nebabiš, jako pořád je to vítěz voleb, kdyby tolik neměl, tak vládne Fiala nebo Bartoš nebo někdo místo něj, ale ty lidi to jako rozhodují u těch uren, jo. To, co se domluvá Jourová s paní Leinen, no tak na to nemáte zase žádný vliv, ne, jako to, kdyby se vám to nelíbilo všem 100 lidem okolo 100 zesta, no tak nic, jako. Nic jim nezmůžu. Čau, jo, to je jak feudalismus. Co je naopak něco, co by se třeba za posledních pár let dalo označit jako to nejlepší, co přišlo z Bruselu? Z Bruselu, jo. Jestli se dokážete něco vypátrat z paměti. Tak to se upřímně, to je hezká otázka, pane redaktore. No tak já nevím, tak když si fary samý nesmysly, já když vidím ty zákony, teď jsem o tom mluvil se Sašou Vondrou, že skoro vždycky hlasuje proti, no já bych tam hlasoval taky proti všemu, jo, takže já jako... Takže těžko hledat. Těžko něco hledat, no jejich vztah ke covidu, k té první vlně je šílený, že jo, k migraci šílený, k tomuhle tomu jedna věc za druhou, no, takže asi nic. Hlavní váš citát, nebo ten jeden z hlavních citátů je, že bráníte normální svět. Mnohým to však může přijít moc obecně, nebo aspoň párkrát jsem to slyšel. Norma je pro každého trošičku jinde. Tak co třeba v oblasti dopravy, co lze nějaký grof v oblasti dopravy považovat za normální? Tak vám řeknu, jak to cítím já. Normální je, že doprava má být jako rychlá a bezpečná, jo? Ale ta rychlost je prostě strašně důležitá. To, že dřív jsme jeli, já nevím, někam tamhle do Ústí 2.25 hodiny, ale tam jenom půl hodiny po dálnici, to je prostě obrovský bohatství pro tu společnost, ať už když tam máte rodinu, nebo maminku, nebo do práce dojíždíte, to je najednou strašný bohatství, jo. Až tam zase pojedeme na nějakým ekologickým oslíkovi nebo elektroautě třikrát dobíjeným, bude to zase trvat jako 6 hodin, tak prostě ta společnost bude chudší, jo, čili nevejít takový tenhle ten svatý bojovník proti tomu automobilismu. To mi přijde normální, čili my jsme pro to, aby se na dálnici mohlo jezdit 150, aby na silnicích první třídy na vybraných úsecích se mohlo jezdit 100 a tak dále, jo, jsme prostě pro to, aby... Rychlost, svěžnost, plynulost, no, se to dá. No, dostavit okruh okolo Prahy, jo, to, že Blanka je skvělý, že jo, to denně ušetří takových milionů korun, když to z toho času přepočtete lidí, menší nehodovost, lepší ekologie, ty auta se vůbec nerozjíždějí, nezastavujou, jo, čili nějakým způsobem taky třeba hájit tu
tu normální dopravu, jo, trestat opravdu ty lidi, kteří jsou nebezpeční, kteří někde u školy jedou 70, tak to jsem klidně proto jim sebrat fafíry, nevím nějak dlouho, ale zase chytat na takových těch kamerách jako výdělečných, kteří jsou na výjezdu z ovce na rovném úseku, kde už nejsou žádný domy a tam má jako kameru a i svatý tam jede 58 a takhle se jim tam jako točí ta kasička, to zase normální jako upřímně není, jo, a jsou to třeba místa s nulovou nehodovostí za posledních 20 let, takže tolik asi k normalitě. Jinak to heslo je normální, my jsme samozřejmě hodně jakoby ekonomicky liberální, to znamená, jsme pro nízký daně, jsme pro to hájit lidi, kteří pracují a tak dále. Jsme samozřejmě strana národní, že si myslíme, že český subjekty mají hájit český zájmy, ne zájmy někoho cizího. No a to normální svět to odkazuje na to, že jsme konzervativní, že my jsme velice skeptický k řadě těch nových jako ideologií, té nové levice, co se sem ženou, no, takže to má nějaký hesla. Co třeba by bylo normální při plánování například rozpočtu na příští rok? Co tam vám teďkom přijde nejvíc nenormální? No teď je tam nic nenormální, protože žádný státní rozpočet neexistuje, takže to je nenormální, jo? To prostě neexistuje, čili ta debata je o ničem, jo? To je asi jak, já nevím, no. Teďka mi nenapadá žádný vhodný příklad, ale prostě státní rozpočet je o tom, že sem dáte 5 miliard a semhle ne a teď se o to hádají ty zainteresované skupinky, nebo abyste to stlačilo a nebylo to ztrátový, no a teďka tam je 600 miliard nebo kolik dluhů a další rok zase, to prostě ten rozpočet neexistuje, to je úplně jedno. Takže ten stát by se měl dostat k tomu, jako začít se seriózně bavit, zatím nechtějí, že si myslí, že jako se to nějak vydrží, začít se bavit o tom, jak ten stát bude fungovat ve výrazně zešílený podobě. To znamená zrušit senát, zrušit kraje, podporovat základní školy, neurčovat tolik střední a vysoký, jo, protože na to nebudou peníze, jo, jako sorry, ale to je realita, jo, začít se prostě chovat racionálně, jo, snížit ty mzdy těm politikům, jo, ale jako začít u sebe teda samozřejmě, ale týká se to celé společnosti, prostě zeštíhli to, aby se skutečně fungovalo zdravotnictví, policie, nějaký základní funkce toho státu, ale ty doby, jako kdy takhle se mohlo jako populisticky rozhazovat, tady 10 miliard, tady 10 miliard, jsou prostě pryč a ten rozpočet na to musí reflektovat. Jinak to povede k tomu, že se zvortí měna, že jo, a samozřejmě ožebračí se střední třída, fakt většinou přichází nějaký fašismus nebo něco hroznýho. No tak to byl poslanec Václav Klaus Mačí, u nich v kanceláři. Hlavně zdravý a šťastný. A já vám děkuju za pozornost. Díky.